Ahoj, děti! Albert je teď plný zvířátek, ze kterých si můžete postavit zoo. Podívejte, v zelenině se líbí bíložravcům. A čerstvé maso přilákalo šelmy. Nebojte, nekoušou! Jednu figurku lze získat už za 200 korun nákupu. Nazbírat jich můžete až 32. A hrát s nimi dvě báječné hry, které pořídíte jen v Albertu.